Jejda, asi jsem měl jít nejdřív ven. Tohle je fajn. Ani teď nejsi žádné vozidlo. Kde jako má horkohlav kola? Neměj obavy, sedíš na nich. Co? To ne! Roberte, zdá se, že se náš rychlý závodník marně snaží dohnat raketový expres. Přišel čas vzít to hezky offroad. Ještě pár takových. Nějaký karavan mě dohání? Jak? No tak, latroubo! Klidně schazuješ velkého Lagrange a závodíš proti mě s hromadou šrotu! Šrotu? Dneska už jsem to jednou přešel, neurážej mou plechovku! Doufám, že běží klimoška, protože teď trochu přitopím! Ne, můj rekord. Vytáhnu své poslední eso. No tak, pojeď, už jen kousek. To je nemožné. Bene, zpomal. Plechovka už to dlouho nevydrží. Záleží jenom na vítězství. Záleží jenom na vítězství. Ne, co to dělám?